Vítejte u přehledu zpráv České televize. Pojďte se podívat, co přinesl uplynulý týden. Agresivních napadení policistů přibývá. Za poslední měsíc na ně na jihu Čech při zásazích zaútočili hned 3 agresoři. Všechny útoky skončily vážným zraněním policistů. Jeden z nich v úterý dopoledne zemřel. Oba policisty, kteří zasahovali ve Vodňanech, vyznamenal policejní prezident. Vážným zraněním podlehl policista, kterého v neděli pobodal muž v obci Velice nedaleko Dřítně. Hlídka z Hluboké nad Vltavou vyjížděla k mladíkovi, který se pohádal se svou rodinou. V momentě, kdy policisté na místo dorazili, se jeho agresivita zvýšila. Zaútočil na ně dřevěnou násadou a když ho pacifikovali, tak dosáhl na nůž, kterým oba dva policisty velmi vážně zranil. Oba policisty pak lékaři operovali. Jeden z nich bohužel v úterý dopoledne v nemocnici zemřel. Podle našich informací byl 18-letý mladík, který zaútočil nejen opilý, ale navíc pod vlivem drog. Během posledního měsíce naši policisté čelí třetímu takovémuto útoku. Zatím se vždy jednalo o velmi agresivního útočníka. My samozřejmě pracujeme na tom, aby policisté byli v těchto situacích připraveni. Nicméně ty zákroky jsou natolik komplikované, že nemůžeme vyloučit, že prostě v takovémto případě může dojít i k takovémuto zranění. Policejní zákrok, který se odehrál 24. listopadu ve Vodňanech, skončil pro policisty naštěstí lépe. Tento pachatel obrátil nůž proti policistům při provádění samotného zákroku a policisté byli nuceni v dané chvíli použít jeden z donucovacích prostředků, což byla služební zbraň. Útočník na místě zemřel. Policisté zachránili život nejen sobě, ale hlavně lidem, kterým agresor vyhrožoval s nožem v ruce. Naštěstí v tomto případě policista se z tohoto zranění už pomaličku dostává. Já jsem o tom přesvědčen, že bude v pořádku. Nebylo to jednoduchý, bezprostředně poté. Více k tomu nebudu vyjadřovat. Zasahující policisty z Vodňan ocenil policejní prezident. Jakub Krigel obdržel medaili za statečnost. Jeho kolegyně Dana Kramplová čestnou medaili policejního prezidenta. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Široká koalice v Českém Krumlově se mění. ODS se rozhodla vystoupit a dobrovolně míří do opozice. Hlavním důvodem je neshoda s ostatními zastupiteli, ale i osobní spory uvnitř koalice. Českokrumlovská ODS ke konci roku vypovídá koaliční dohodu. Důvodů má hned několik. Koalici opouští hlavně proto, že není schopná prosadit nic ze svého programu. Bylo to spíš taky teď na konci roku vygradování těch problémů, který už se tahly tak 3/4 roku. Nejsme si vědomi, že by to bylo takového charakteru, aby to způsobilo rozpad koalice nebo respektive odstoupení z koalice, protože se o rozpad koalice nejedná. Ve 23 členém zastupitelstvu zůstává koalici 14 hlasů. Podle slov předsedy místního sdružení ODS v březnu stanovila 3 podmínky, za kterých byla ochotna v koalici zůstat. Jednak to bylo, že jsme chtěli dětem do 10 let ulevit v placení poplatku za odpady a chtěli jsme to na druhé straně vybrat od těch podnikatelů, kteří to neplatí. Druhá podmínka byla, že se budeme věnovat rozpočtu města, kde je málo prostředků na investice. A třetím bodem bylo, že si ujasníme, jak vyřešíme pro občany letní koupání v Krumlově. Podle občanských demokratů vedení města tyto body vůbec neřešilo. Samozřejmě záleží na osobním pohledu jednotlivých stran, jak se to plní a jakým způsobem to probíhá, to oni si sami musí zhodnotit. Navíc se k tomu přidali osobní taky problémy mezi lidský vztahy. Tento bod radnice nechápe. Žádné konkrétní důvody krumlovská ODS neuvedla. Protože tam bylo napsáno, že se jedná o neuvěřitelně nekolegiální a lidsky neúnosné jednání z naší strany. Je to pro nás velká neznámá a nikdo nám to neobjasnil. Funkci radního má na konci února složit šéf Krumlovského divadla Jan Vozábal. Pokud pan Vozábal z toho písu stane rada města 6členná a bude muset hledat buď do volbu dalšího člena, která je zatím velmi nejasná. Z městského rozvojového fondu ke konci roku odstupuje Petr Kubal, který je zároveň jednatelem služeb města. Na tomto místě má zůstat do dubna příštího roku. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Narodil se Kristus Pán, půjdem spolu do Betléma nebo nesem vám noviny. I takové koledy zazněly v pondělí dopoledne v Českobudějovické nemocnici. Desítkám pacientů z oddělení následné péče zaspívali vánoční písně dobrovolníci diecézní charity.
Radost, dojetí i rozzářené oči pacientů. Takto v pondělí dopoledne vypadalo na oddělení následné péče Českobudějovické nemocnice. Dobrovolníci z diecézní charity zpříjemnili desítkám seniorů předvánoční čas a zaspívali jim známé koledy. Je to aktivita, která vlastně souvisí s blížícími se vánočními svátky. Každoročně konáme nějaké akce, kdy vždycky předáme dárky, potěšíme prostřednictvím divadla anebo nějakého hudebního vystoupení. To se zde vyskytují lidé s poruchami vlastně intelektu, dementní pacienti, u nichž právě taková ta aktivizační terapie je tím nejvyšším blahodiním, vlastně daleko ještě účinnějším než jakákoliv farmakoterapie. Vánoční písničky zpívali z dobrovolníky také dojatí seniori. Koledy byly převážně, nebo především hlavně ty české klasiky. Od Narodil se Kristus Pán, Nesem vám noviny, Půjdem spolu do Betléma. Bylo to kouzelní před Vánoci, takový povýražení. Já jsem si všiml i těch lidí tady kolem, že se jim rozářily oči. Spokojená naprosto, hezky to bylo moc. To víte, že je to milý, když jsme jenom na posteli, tak je to milý, ne? S náma všichni zpívali a měli i hrozně takový nadšení obličeje, takže to bylo i hrozně příjemný sledovat takhle to obecně. Známé koledy navodily pravou vánoční atmosféru. Samozřejmě nechyběly ani dárky. Senioři dostali něco sladkého na zub. Dobrovolníci pak navštívili i pacienty na pokojích, aby o koledy nikdo nepřišel. Jsou to dlouhodobě hospitalizovaní pacienti, za kterými nemusí vždy docházet pravidelně jejich rodinní příslušníci. To znamená, tímto směrem je chceme potěšit, trošku zpestřit ten čas, který zde určitě běží pomaleji než životy nás ostatních. Tak to pro ně bylo i takový vrácení se vlastně, ať už do dětství, kdy se ty koledy zpívají nejvíc, tak i vlastně v průběhu těch Vánoc a je to moc hezký. Lucie Znajová, Jihočeská televize. Za chvíli ještě uvidíte, o jakou dopravní komplikaci přišli obyvatelé Kestřan na Písecku. Tak zůstaňte s námi. Auto Future, zastupující značky Fiat, Fiat Professional, Alfa Romeo, Jeep a nově Kia. Dlouholeté působení na trhu, nejvyšší kvalita poskytovaných služeb, autorizovaný prodej a servis. auto@future.cz Český rozhlas České Budějovice. Rádio vašeho kraje. Na frekvenci 106,4 FM. Je tu zima a ideální sněhové podmínky. Hurá na lyže! Kam? Lyžařský areál Zadov vám nabízí velkokapacitní lanovou dráhu, 5 lyžařských vleků, sjezdovky se zasněžováním a osvětlením, večerní lyžování, skibusy z písku a vimperku, lyžařské školy, půjčovny a nově parkování zdarma. Služba Výrobní družstvo České Budějovice, poskytovatel bezpečnostních služeb a zaměstnavatel osob zdravotně postižených, přeje všem do nového roku hodně zdraví a spokojenosti. Zátavský most u Písku se v úterý otevřel pro auta a veřejnou dopravu. Kvůli rekonstrukci byl 8 měsíců zavřený. Teď dostal povolení k předčasnému užívání. Chodci ale na most zatím nesmí. Most přes řeku Otavu se na začátku dubna uzavřel nejen pro auta, ale i cyklisty a chodce. Kvůli jeho rekonstrukci najezdili lidé po objížďkách stovky kilometrů navíc. To pro nás byly velké komplikace, hlavně pro dojíždějící do školy a do zaměstnání. Byly omezeny i nějaký autobusový spoje a samozřejmě lidé, kteří dojíždí do práce denně autem, protože nemají to spojení, tak to pro ně bylo několik tisíc kilometrů navíc. Hodně dlouhou objížďku, no. 3x, 4x tak daleko do města.
ta objížďka byla špatná. Tady z Kestřan do Dobeve je to ta cesta není tak dobrá. V úterý se most po 8 měsících otevřel, i když zatím jen pro auta a autobusy, které tudy musí projíždět se zvýšenou opatrností. A to s omezením rychlosti na 50 km v hodině. Na mostech zbývá v současné době dokončit zábradlí a terénní úpravy. Právě kvůli absenci zábradlí se na most až do konce veškerých prací nedostanou chodci. I tak se ale místním ulevilo. Největší radost mají obyvatelé Kestřan a Zátaví, kteří přes most jezdí do Písku. Samozřejmě velká úleva a velká radost, samozřejmě nejen pro mě, ale pro všechny obyvatele, i pro ty, kteří sem dojíždí na chaty, kterých je tady v okolí hodně. To výborný, jsme na to čekali dost dlouho a teď jsme rádi. Máme to blíž do Písku, kam často jezdím. Snad to bude už na pořád, ale ještě není dodělaný. Doufám, že to nezavřou znovu na jaře. Oprava Zátavského mostu, který byl před rekonstrukcí v havarijním stavu, bude pokračovat do konce března. Lidé se ale nemusí bát. Po celou dobu bude pro veškerou dopravu otevřený. Jeho oprava vyjde na téměř 50 milionů korun. Z toho zhruba 7,5 milionů hradilo město Písek, zbytek zaplatil Jihočeský kraj. Lucie Znojová, Jihočeská televize. V souvislosti s útokem v Berlíně zvýšila policie bezpečnostní opatření po celé republice a Jihočeský kraj není výjimkou. Od pondělního večera je v ulicích více policejních hlídek, a to i se samopaly. Nákladní auto vjelo do davu lidí v pondělí večer na vánočním trhu v centru Berlína. Nejméně 12 jich zemřelo a desítky lidí utrpěly zranění. Pravděpodobně šlo o teroristický útok. Vzhledem k pondělním událostem v Německu posiluje policie na území celé České republiky, tedy i v Jihočeském kraji, bezpečnost občanů. Týká se to zejména míst s větší koncentrací osob. Já si myslím, že je to určitě dobře, protože je třeba možné, že se to, myslím, že třeba v Budějovicích konkrétně se to nestane, ale třeba taková Praha klidně na tom seznamu být může. Policejní hlídky se zaměřují hlavně na vánoční trhy, na nádraží, obchodní centra nebo společenské akce. Vedle běžně vyzbrojených policistů mohou občané v ulicích potkat i hlídky, které jsou vyzbrojeny dlouhými zbraněmi. Toto opatření jsme přijali proto, abychom byli těmito zbraněmi schopni zastavit i takový útok, který se právě odehrál v Německu. Tak asi je to potřeba, no. Je to potřeba, já si myslím, že mě jako obyčejného člověka se to jako moc nedotýká teda. Já si myslím, že to je lepší, určitě. Zvýšená bezpečnostní opatření začala hned v pondělí po teroristickém útoku v Berlíně. Budou pokračovat tak dlouho, dokud si to bezpečnostní situace vyžádá. My se tímto naším opatřením snažíme přispět tomu, aby občané byli v klidu a v pohodě si užili tuto předvánoční dobu a celé vánoční svátky i příchod nového roku. V Českých Budějovicích se lidé podobného útoku nebojí a ani podle policie nemají žádný důvod k obavám. Tady se cítím celkem bezpečně teda. Tak tady v Budějovicích jo. Tady jo. V této chvíli nemáme žádné konkrétní poznatky, které by nasvědčovaly tomu, že by takováto nebezpečná situace mohla v Jihočeském kraji nastat. Lucie Znojová, Jihočeská televize. Jedinečný betlém Pavla Rouhy láká návštěvníky z celé republiky do Velešína na Českokrumlovsku. Vedle jesliček obsahuje také figurky 26 místních lidí. Někteří v betlému poznávají své předky, příbuzné a část lidí sama sebe. Soukromý zemědělec Pavel Rouha postavil se syny betlém, který je tahákem pro spoustu lidí. Ve sklepení Velešínského domu u Kanturku uvidíte přes 180 figurek, které vyřezal z lipového dřeva. Zasadil je do krajiny z mechu, písku a kořenů. Tak letos jako ústřední teda figurku bych bral pátera Zítka, což je velešínský rodák a kronikář. K novým figurkám patří i pamětník a selka v Doudlebském kroji. Velešínský betlém staví Rouha každý rok jinak, aby se lidem neokoukal. Se synem Pepíkem změnili krajinu a proházeli domy. Dá se mi, že je takový přehlednější, protože jsou ty figurky blíž, takže je to paráda. Zajímavý, že prostě i pravidelní návštěvníci se sem těší, protože ví, že přijdou úplně k novému betlému, co je zase potěšující pro nás. Unikátní je tím, že se v něm objevily figurky 26 lidí spojených s Velešínem. Třeba zbormistrině Marie Pešková přebírá partituru mše vánoční od Jakuba Jana Ryby. Máme tady třeba Vaška Tarabu, ten je tady jako kolomazník, je tady Zdeněk Korbela s Maruškou, takže spousta těch Velešáků tady je. No. V Rouhově betlému se našel fotograf František Holub a další lidé. Autor nezapomněl na koně z Přešku a voraře, kteří se plaví po řece Malši. Rouha vystihl tváře a gesta lidí. Figurkám dal život natažením ruky a nakročením. Nádhera, protože to mě dojímá až k slzám, protože to
se nevidí běžně. Návštěvníci si pozorně prohlíželi většinu postav. Rouhovy figurky obdivovali dospělí a děti. Je to docela pěkný, hezky vyřezaný. Mně se to teda líbí, je to jako živý. Pavel Rouha postavil Betlém na ploše 30 metrů čtverečních. Přijeli se podívat i lidé z Prahy nebo Pacova. Největší potěšení pro mě je, když si tady o té výstavě stoupnu do koutečka a dívám se na ty oči těch návštěvníků, jak jim prostě září, jak se jim to líbí. A v tom si vždycky uvědomím, že to má smysl dělat. Výjimečný valešínský Betlém vystavují v Kanturkovci až do 6. ledna. Otevřeno je denně od 14 do 17 hodin. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Už za malou chvíli se podíváme do nové výslechové místnosti táborské policie, tak si na to určitě počkejte. České Budějovice. Tradiční dodavatel zemědělské a zahradní techniky přeje svým zákazníkům a obchodním partnerům šťastné a veselé Vánoce. HB Automateriál. Váš dodavatel kompletního sortimentu autodílů pro osobní a užitkové vozy všech značek. Navštivte nás na Novohradské ulici v Českých Budějovicích nebo na naší pobočce v Trhových Svinech. HB Automateriál. Váš dodavatel autodílů. Krásné a pohodové prožití posledních dní v roce a hodně zdraví a štěstí v roce novém vám přeje firma Montella SRO. Specialista na slaboproudé technologie. www.montella.cz. Stavíme cesty pro informace. Společnost Kámen a písek a ČR Beton Bohemia přejí všem obchodním přátelům a spolupracovníkům pohodové vánoční svátky. V novém roce hlavně hodně zdraví, životního optimismu a pracovních i osobních úspěchů. Les Milevsko, akciová společnost, přeje všem šťastný nový rok 2017. Další speciální výslechovou místnost otevřela jihočeská policie v Táboře. Je určena především dětem, které se staly obětí nebo svědkem nějakého trestného činu. Malý pokojíček s hračkami děti neděsí a tak tu dokážou s nás mluvit o tom, co se jim stalo. Měli by prožívat bezstarostné dětství, jejich život ale bohužel poznamenal zločin. Děti, které byly svědky nebo dokonce sami oběti nějakého trestného činu, o takovém zážitku mluví těžko. Pro policejní vyšetřovatele je ale jejich výpověď důležitá. Proto po celé republice vznikají speciální výslechové místnosti. Ve středu se jedna taková otevřela v Táboře. Máme tady nejkvalitnější záznam a nejkvalitnější techniku v rámci Českého kraje. Jednak protože je ta místnost nejnovější a jednak protože jsme opravdu využili všech zkušeností při konstrukci těchto místností. Místnost připomíná pokojíček, aby se tu dítě cítilo příjemně a nic ho neděsilo. Jsou vybaveny pomůckami, se kterými vyšetřovatel pracuje, tak, aby to bylo pro děti srozumitelné, aby ta jejich výpověď byla hodnověrná. Jestliže to dítě se nechce vyjadřovat nebo brání mu v tom obava, strach nebo prostě jenom tréma, tak se mu předloží panenka, on si vybere, se třeba stotožní s tímto chlapečkem, pojmenuje si ho a potom na něm ukáže to, co se mu stalo. Nikdo jiný než dítě a vyšetřovatel v místnosti není. Ostatní vše sledují na kamerách, takže ví, co se řeklo a jak dítě reaguje. S tím, kdo vede výslech, můžou také komunikovat. Přes mikrofon vlastně můžou pokládat dotazy, kdokoliv je tady přítomný. Vše, co se v tomto malém pokojíčku odehraje, se také nahrává. Děti jsou tak ušetřeny stále stejných dotazů. Není nutné potom ty děti opakovaně vyslýchat a znovu je zatěžovat a traumatizovat. To dítě se vyslechne tady a v průběhu dalšího trestního řízení ani u soudu už se nemusí ten výslech opakovat. Tato speciální místnost ovšem nebude sloužit jen k výslechu dětí, ale také žen, seniorů nebo handicapovaných. Petra Pitra, Jihočeská televize.
Zdeněk Polorajch navštívil ve středu České Budějovice, představil svou novou knihu a zažil nejdelší autogramiádu v životě. Stovky lidí přišly pro jeho podpis nebo fotku s ním. Známý šéfkuchař nám prozradil, jak a co jí. Zdeněk Polorajch představil v Českobudějovickém obchodním centru svou novou knížku o lehké kuchyni. Já diety nedržím žádný. Já si myslím, že dieta je přechodný stav. Takový ten pocit toho předspání se vlastně je mi strašně protivný, takže já mám už rád lehký jídlo. Na autogramiádu dorazily stovky lidí, které si museli vystát dlouhou frontu. Já myslím, že tak hodinu dobrou, no. Přítelkyně, no má ráda, já ho mám rád. Chci ho vidět, pokecat, dá se to moc ne, ale podepsat knížku pro sebe. Protože syn miluje pana Polorajcha, tak jsme mu zakoupili knížku a tak jsme si vystáli tu frontu. To je to nejdelší zatím, co jsem absolvoval. O devátou knihu Zdeňka Polorajcha je velký zájem. Za 2 měsíce jich v budějovickém knihkupectví prodali více než 500. Měli jsme tu, co se týče kuchařů, třeba i Láďu Hrušku, Romana Vaňka, ale co se týče Zdeňka Polorajcha, tak úspěch obrovský. Zdeněk Polorajch nám prozradil, jakou nejčastější chybu dělají lidé při vaření. Já si myslím, že v České republice je problém to, že se toho prostě vaří strašná spousta z nekvalitního materiálu velice často, takže to si myslím, že je velký problém. Zabrousili jsme i na téma českých restaurací. Podle našeho nejznámějšího gastronoma se stravování za posledních 5 let výrazně zlepšilo. Není to jenom zásluha českých restaurací, já si myslím, že to zásluha hlavně český klientely, která prostě si myslím, že vyžaduje jako jiné věci, než které stačily třeba před 5 rokama. Zdeněk Polorajch se svým příznivcům trpělivě podepisoval přes 2,5 hodiny. S každým se ochotně vyfotil a prohodil pár slov. Podepisoval se tak dlouho, dokud neodešel poslední člověk, který chtěl jeho autogram. Lucie Znajová, Jihočeská televize. Jihočeským sportovcem roku 2016 je českobudějovický krasobruslař Martin Bidař. Spolu s Anou Duškovou vyhráli juniorské mistrovství světa sportovních dvojic. V anketě deníku a Jihočeského kraje získal Martin Bidař nejvíc hlasů. Cenu pro nejlepšího sportovce Jihočeského kraje převzal za Martina Bidaře jeho bratr. Juniorský mistr světa ve sportovních dvojicích trénoval v Praze s ruským a německým choreografem. Minulá sezona byla opravdu pro Martina a pro Aničku úplně snová, si myslím. Slavnostního vyhlášení výsledků ankety v budějovické metropolu se vítězný krasobruslař nezúčastnil. Také Petr trénuje v Praze a tak bude celá rodina spolu až o Vánocích. Sejdeme, ale až bohužel 25. 24. já budu pryč a až 25. se snad všichni sejdeme, doufám. Výbornou sezonu měl i letecký akrobat Martin Šonka. V moravské Třebové se stal mistrem Evropy ve freestylu. Známý akrobatický pilot obsadil v anketě 2. místo. Tady jsou úžasní sportovci a pro mě je vůbec čest tady stát na tom samém pódiu jako všichni ty ostatní, takže 2. místo je nádherný, já za ně děkuju. Martinu Šonkovi se ale nedařilo v prestižním seriálu Red Bull Air Race. Letos skončil 9. Nejraději závodí v Budapešti, kde je nejvíc českých fanoušků. Mě prostě baví lítat, takže jsem hrozně rád, že to lítání prostě může být moje práce. Hlasy sportovních novinářů vynesly na 3. místo kanoistku Anežku Paludovou z českokrumlovského SK Vltava. Já jsem s tím nepočítala. Překvapilo mě to a strašně moc mě to potěšilo. Anežka Paludová letos vyhrála mistrovství světa ve sjezdu na divoké vodě mezi dospělými. Další krumlovští kanoisté sbírali medaile. V anketě uspěl i 4. Antonín Haleš. Ta parta lidí kolem vody je úžasná. Kord v našem oddíle, kde je celá filozofie mého trenéra založená právě na vztazích mezi námi. V rámci slavnostního večera se hostům představila i žonglérka z klobouky Antonia. Nejlepším jihočeským týmem se stali volejbalisté Jihostroje, kteří získali bronzové medaile. Ceny pro nejlepší handicapované sportovce převzali plavci Běla Třebínová a Arnošt Petráček. Zlatý medailista z paralympiády s plaváním nekončí. Ano, mám motivaci. Příští rok se zúčastním mistrovství světa v Mexico City a budu samozřejmě od ledna na to trénovat. Do sportovní síně slávy uvedli Vladimíra Caldra, bývalého výborného hokejistu Motoru. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Z přehledu týdne je to vše. Užívejte klidné a pohodové vánoční svátky. Budějovický magazín Bud Life. Budějovice živě.
Sponzorem pořadu jsou webové stránky českozemněpříběhů.cz. Sponzorem pořadu jsou webové stránky českozemněpříběhů.cz. Budějovický magazín Budlife. Budějovice živě. Přehlédnutelná a dynamická Škoda Fabia si vás mimo jiné získá předplaceným servisem se zvýhodněním 50% a pětiletou zárukou v ceně vozu. Přesedněte do některého z modelů Škoda Citygo, Fabia nebo Rapid a užívejte si klid na cestách po celých 5 let. Škoda. Simply clever. Autoservis Novotný, váš autorizovaný prodejce vozu Škoda v Týně nad Vltavou. www.autoservisnovotny.cz. Rádi se o vás postaráme. Nemocnice Vimperk, poskytovatel zdravotních a sociálních služeb.